Já vás tady vítám na poslední přednášce dnešní. Tato přednáška, nebo tématem této přednášky bude bydlení, protože víme, že v posledních letech dochází k velmi dramatickému zvyšování nájmu, k velmi rychlému růstu cen nemovitostí. Víme, že velká část domácností, kteří neměli to štěstí, že by nějakou nemovitost zdědili nebo dostali a musí si bydlení zajišťovat vlastními silami, tak dávají často na bydlení většinu svých příjmů. Víme, že přibývá lidí, kteří si vůbec nemohou dovolit placení nájmu, čili přibývá lidí, kteří se musí tísnit ve sdílených domech, v ubytovnách a přibývá dokonce i lidí v ulicích. Čili vidíme, že problém bydlení je opravdu velice enormní. Z toho důvodu před několika měsíci tak vznikla nová občanská iniciativa Bydlet žít, která si právě klade za cíl dosáhnout finančně dostupného bydlení pro všechny. A právě tu iniciativu za dostupné bydlení nám vlastně představí mluvčí iniciativy Martina Veverková. A pak teda takže tu iniciativu nám představí Martina Veverková jako tisková mluvčí a po ní tedy pak bude mluvit Adéla Zicháčková, která je shodou okolností také mluvčí iniciativy Bydlet žít, ale která je současně také členkou kolektivu Sdílené domy, takže nám něco řekne o tom kolektivu Sdílené domy a zároveň bude mluvit i obecněji o komunitním bydlení nebo o sdílených domech a vůbec o alternativách z dola, který se teda týkají toho bydlení. Takže teďka bych už předal slovo Martině Veverkové. Jo, tak dobrý den. Já tedy vám jako první řeknu vlastně, jaká byla naše motivace, proč jsme tu iniciativu založili a proč chceme vlastně o tom tématu mluvit a prosazovat naše požadavky. A pak vám také teda ty naše požadavky představím, jen tak ve stručnosti. A pak bych se věnovala nějakým dalším vlastně jako politickým rozměrům toho tématu a nějakým vlastně aktuálním událostem v oblasti bydlení. A jak teda už říkal Vítě, vlastně v tom průběhu roku 2017 jsme si začali jako velmi dramaticky všímat toho, jak se zvyšují ty nájmy, taky spousta lidí, třeba já osobně taky, ale jsme i z mého okolí, najednou třeba měli jako problém si najít nějaký adekvátní bydlení. A vedlo nás to k tomu, jako začít vlastně hloubš zkoumat, jak je tam ta problematika vůbec v České republice řešena, co se dělá pro to, aby se vlastně bydlení zajistilo všem lidem a podobně. A viděli jsme teda, že to je jakoby problematika už dlouhá léta zanedbaná a že vlastně to, že ty nájmy třeba teď tak prudce stoupají, je vlastně důsledkem nějak vlastně dlouhodobého zanedbávání těch politik. A samozřejmě během roku 2017 velmi intenzivně probíhala na té politické úrovni, ale i celospolečenské diskuze o sociálním bydlení, která teda zejména tam šlo o přijetí zákona o sociálním bydlení, který, jak určitě všichni víte, nakonec přijat nebyl. Takže i vlastně vytvoření systému sociálního bydlení dál zůstává vlastně pro českou společnost a pro politiky velkou výzvou. Ale i když někdy se to jako zaměňuje sociálně dostupné bydlení, tak nám přece jenom jde té naší iniciativy, kromě toho sociálního bydlení, které určitě taky hodně podporujeme, právě o to bydlení dostupné skutečně nejen pro ty nejchudší lidi, ale pro prostě široké vrstvy obyvatelstva. A jde nám hlavně, kromě jako těch vlastně nějakých technických parametrů, taky o vlastně změnu přístupu k bydlení, že aby to nebyla ta tržní komunita, která je prostě tomu, je to prostě výsledek nějakých jakoby volnotržních procesů, ale aby skutečně začalo být bydlení vnímáno jako právo, které by se mělo každému člověku zajistit a to prostě důstojným způsobem. A další věc je, že my trošku vnímáme tu problematiku jako generační záležitost, protože ty vlastně starší generace většinou měly možnost získat v privatizaci byty za poměrně levnou cenu. Jako potom vlastně
ty ceny bydlení, jak třeba koupit na hypotéku nebo toho nájemního bydlení, tak zůstávaly lidem poměrně dostupné. Ale vlastně najednou pro tu naši generaci, těm lidem, co je vlastně dneska třeba takhle necelých 30, tak mají obrovský problém si to bydlení zajistit. A to má třeba důsledky, do kterých se třeba moc zatím nemluví, ale mě všechno docela závažné. A to je například to, že vlastně si často lidi musí vybrat třeba jinou práci, než by chtěli skutečně dělat, kvůli tomu prostě, aby mohli si dovolit zaplatit bydlení a třeba do budoucna získali hypotéku. Takže já to třeba vidím hodně na svých spolužácích z vysoké školy, že prostě místo toho, aby třeba dělali nějaký neziskovce nebo nějaké ministerstvo, co by třeba dělat chtěli, protože třeba zajímá sociální politika, tak prostě volí práce v různých korporacích. Hlavně se zajímají o to, kolik si prostě vydělají tak, aby mohli to bydlení uplatit. Což mě přijde, že je vlastně hrozně jako nezdravý stav v té společnosti a vlastně potom ty práce, které jsou třeba naplňující, zůstávají, svým způsobem jsou jakoby privilegium těch, kteří třeba dostanou byt od rodičů. A potom vlastně taková věc, která podle mě spoustu lidí jako naprosto děsí, je představa, že na 30 let se upíšou vlastně k placení hypotéky. A ono se to zdá někdy jako, že to může být výhodný, protože přece budou platit jenom 30 let a vlastně je to třeba nižší než ten nájem a podobně. Takže jakoby ty argumenty pro tu hypotéku jako, dají se představit. Ale na druhou stranu hrozná věc je, že dneska prostě ty práce často nejsou stabilní a vlastně ve chvíli jako selže splácení toho hypotečního úvěru, tak člověk nejenom, že přijde o tu nemovitost, ale zároveň často jako má další jako vysoký dluh v určitý bance. Spousta lidí třeba takhle musí do odlužení, aby se těch dluhů zbavila. A je to prostě zase to, že jdeme tomu, to, jako, to zajištění bydlení není nějak jakoby, věc toho systému, ale prostě nějaká jakoby, individuální povinnost, nutnost pro toho člověka. Ale pokud prostě nastane problém, tak ty důsledky si nese jenom on sám a to dost často jako drastickým způsobem. Další věc je, možná to zní třeba jako trochu konzervativně, ale prostě lidi se budou hodně rozmýšlet třeba, kolik budou mít děti, nebo jestli budou mít děti, pokud prostě nemají jistotu, že budou mít kde bydlet, kde budou mít děti kde vychovávat a že budou schopni i prostě během výchovy malých dětí zaplatit ten nájem. Takže to prostě, proto to považuji za jakoby velký třeba riziko pro naši generaci, proč je skutečně potřeba teda bojovat za to, aby se to bydlení stalo dostupnější. A to, že vlastně ty nájmy tak vzrostly, to se dá obecně popsat ta příčina tak, že je na trhu málo volných bytů. Takže jsou různý způsoby, je třeba jako kolem 10-12% bytového fondu, který je neobsazený. To jsou byty, kde nikdo nebydlí a přesto jsou jiní lidi, kteří prostě ten byt nemůžou najít. Takže tím způsobem je třeba taky dobrý motivovat nějak ty majitele těch prázdných nemovitostí, aby nějak tu nemovitost využili vlastně ku prospěchu ostatních taky. Ale co my bereme jako takový vlastně taky centrální požadavek té naší iniciativy, je obecní bytová výstavba, která vlastně pokud skutečně se postaví spoustu nových bytů se sníženým nájmem, které se stanou prostě alternativou k tomu komerčnímu bydlení, tak najednou se vlastně může celý ten trh úplně proměnit, protože když vlastně třeba ty soukromí majitelé těch nemovitostí najednou prostě budou vědět, že ten člověk jako nemusí přistoupit na jakýkoliv jejich požadavky ohledně prostě nestabilní smlouvy, vysokého nájmu a podobně, ale budou mít tu alternativu v tom prostě i do obecního bytu, kde prostě to budou mít stabilní za rozumnou cenu, dobrý prostředí, tak taky budou muset se tomu přizpůsobit a prostě mohlo by to úplně změnit tu jakoby tržní situaci. A to prostě nejenom pro ty lidi, co budou v těch obecních bytech, ale i pro ty, co budou v těch vlastně komerčně pronajímaných bytech. A dál si teda taky myslíme, že je potřeba podporovat ty různé alternativy v oblasti bydlení, ale o tom budeme pokud mluvit Adéla, takže toto jich říkat nebudu. Ale další věcí je, že vlastně jsou různě jako majitelé spekulanti, kteří vlastní velké množství nemovitostí. Třeba po Praze je to hodně fenomén. A mají obrovský zisky z toho. A tím, že vlastně to je nějaký bohatství, který nepochází z práce, ale je to určitým způsobem renta, tak my si myslíme, že tady ty jako velkomajitelé by měli být prostě víc zdaněni. A zároveň vlastně zdaněním třeba
tím, jak jsem teď řekla, můžou vlastně zase do toho státního rozpočtu přitékat prostředky, které budou vlastně sloužit na tu obecní bytovou výstavbu, protože vlastně to je taky otázka, kdo já se často jako potkávám, vlastně kolik to všechno bude stát a že to vlastně ten stát jako vůbec nemůže uplatit třeba takhle tu obecní bytovou výstavbu, ale já myslím, že je důležitý nad tím přemýšlet jako nad investicí, protože jedna, která samozřejmě ty, co tam budou bydlet, budou platit ten nájem, takže si ty peníze budou vracet, ale je to i obecně jako, dejme tomu, investice do té společnosti a navíc samozřejmě ty lidi budou mít jakoby víc těch disponibilních peněz třeba na to, aby se kupoval nějaký další statky, takže rozhodně se to nedá brát, že to jsou jakoby peníze prostě nějak utopený, jo, když se investují do výstavby. A dál vlastně takový dost diskutabilní věc, kterou jsme v té naší iniciativě projednávali a na které jsme se nakonec shodli, byla vlastně regulace výše nájemného. Dřív teda nájemné bylo regulováno, teda pro určitý byty a nakonec ta regulace byla zrušená a bylo to i kvůli tomu, že vlastně někteří, kteří mají tolik nemovitostí s těmi regulovanými byty, tak myslím, že to bylo, že oni prostě podali žalobu k tomu soudu pro lidská práva ve Štrasburku s tím, že vlastně jejich argumentace byla taková, že ty nájmy jsou vlastně tak nízké, že už jim ani jakoby nepokryjou to, aby nějak tu nemovitost udržovali. To znamená, že pro ně je to ztrátové. A vlastně na této argumentaci ten soud přistoupil a potom se v České republice vlastně zrušila ta regulace nájmu. Ale třeba důležitý je říct, že ty majitelé, když si ty byty kupovali, tak ale věděli, že tam mají nájemníka a že tam jsou tady ty podmínky, které oni nemůžou nějak změnit. Jo. To znamená, že to oni taky byla jako spekulace, že ten byt se jako koupili a pak se ale a věděli, že ty podmínky jsou takové a pak se je stejně teda snažili nějakým způsobem změnit. Takže hlavní důvod, proč vlastně prosazujeme tu regulaci nájmu, je ten, že to je jediný způsob asi, jak zabránit gentrifikaci center měst. Jo, aby se prostě přesně to město nestávali jakoby místem, kde můžou být jenom bohatí, ale aby prostě pořád to zůstávalo v nějakým jakoby diverzifikovaným prostředím příznivým pro život obyčejných lidí. A další věc, která je pro nás důležitá, je ta regulace služby Airbnb, protože, jak víme, tak jako doteďka vlastně většina těch pronajímatelů toho jako neplatí žádné daní, protože vlastně to je naprosto jako nějak jako neoficiální, nezasmluvněná věc. Zároveň už se dávno neprojímají jenom jednotlivé pokoje, ani ne rozhodně pokoje, ve kterých ten člověk zrovna není, protože někam odjel, ale vlastně skupují se celé byty, které právě se využívají tady tím způsobem, protože to přináší dost lukrativní zisk. A obě to jako přispívá k té gentrifikaci a zejména k tomu jako enormnímu růstu těch nájmů, taky v centrech měst. Takže i to je jedna z věcí, která je pro nás důležitá. A toho tématu nedostupnosti bydlení už si samozřejmě dávno všímají i politici. A o té bytové výstavě se taky mluví. To všechno nějakým způsobem už v té společnosti rezonuje. Ale já se trochu bojím, aby právě jako vlastně nepřevládla taková ta jako volnotržní interpretace, že prostě se uvolní pravidla pro tu výstavbu, prostě developeři budou zase stavět, bude víc nemovitostí, ceny klesnou a podobně, protože to by přesně bylo to jakoby řešení, který by bylo čistě technického rázu a který by například vlastně vůbec nějak jakoby nezměnilo třeba ten fenomén gentrifikace. Takže proto je pro nás důležité tematizovat vlastně z té levicové perspektivy a vnášet do toho právě to téma, že bydlení je právo a že vlastně to důstojné a dostupné bydlení by mělo být jako pro široké vrstvy obyvatelstva. A například teda ODS se toho tématu hodně chytá, potom Piráti vlastně představili svoje návrhy na regulaci služby Airbnb. Takže v tomhle ohledu jsme asi měli spíš vytvářet jako nějaký vlastně alternativní diskurs, jako jak jinak to dělat. Protože já se taky hodně setkám s tou argumentací, jako že vy chcete jenom další regulace a přece ty regulace jsou to, co to jako způsobilo všechno a takhle. Ale jako je potřeba říct, že tohle stojí, se to ponechá jako přímo tomu volnotržním mechanismům, tak to jako pro to lidi bude dost komplikovaný a to prostě nejen třeba z těch sociálních dopadů, ale právě i z těch ekologických, že se nám ty města budou prostě neuměrně jako rozšiřovat ten fermentý suburbanizace. Tak to by bylo asi k tomu vlastně úvodu k té iniciativě.
Ale já bych ještě chtěla mluvit o trošku jednom jiném tématu. A to je vlastně téma, kterým jsme se zatím tolik nevěnovali v naší iniciativě. Ale jsou to vlastně příspěvky a doplatky na bydlení. Protože vlastně, možná jste si toho taky všimli, bylo to hodně v médiích, že vlastně premiér Babiš s ministryní Němcovou vlastně objížděli, třeba byli v Předlicích, objížděli vlastně ty sociálně vyloučené lokality a tam se tak jako prostě pohoršovali nad tím, jako jak tam ty lidi žijou a že to je hrůza a jako jak se toho z toho může dít a jako by bylo vidět, že evidentně teda jsou v takové lokalitě poprvé a absolutně, že ten problém prostě nechápou. No nicméně teda byli rychlí v tom, aby hledali nějaké řešení, protože jakoby, oni taky mluví o tom, že jakoby, se chystají budovat nějaký systém sociálního bydlení, ale dost často tam právě zase by nějaká psí koncepce, protože samozřejmě to už tak neřeší to už MPSV, Ministerstvo práce a sociálních věcí, ale dneska to spíš řeší Ministerstvo pro místní rozvoj, který zase tam jakoby nasadil takový ten prostě technicistní přístup k té problematice. A počítá vlastně s něčím, co mu jako říká sociální domovy, což by byly nějaký prostě substandardní ubytování pro lidi, kteří vlastně se ocitli třeba v něčemu, čemu oni říkají nějaká zaviněná bytová nouze. Takže je to prostě přístup, který je jako o 10 kroků a 10 let prostě zpátky oproti tomu, co jsme tady měli předtím, že prostě se mluvilo o tom, že se bude jednat o bydlení ve standardních bytech podle principu housing first. Takže jako doufejme, že tady ty koncepce vlastně současný, myslím tím teda toho ministerstva pro místní rozvoj, nebudou mít dlouhého trvání. Každopádně teď vlastně bych řekla, co teď chystají a čemu se snad podaří zabránit. To je, že teda existují vlastně dvě formy podpory bydlení takhle jakými dávkami. Jedno je příspěvek na bydlení, což je dávka státní sociální podpory. Státní sociální podpora je vlastně ten jakoby systém, který není jakoby, nejsou to ty chudinské dávky, jsou to prostě dávky, které jsou pro úplně běžné lidi, středně příjmové, nízkopříjmové, pak třeba porodné, pohřebné, prostě ty věci, jo, střední třeba několikrát za život, prostě se s tím člověk setká, nebo samozřejmě tam taky rodičovský příspěvek na dítě, vlastně tady ty úplně běžné sociální dávky. A k čemu se vlastně teď chystá to Ministerstvo práce a sociálních věcí, je, že z toho udělají tu dávku takzvaně chudinskou. Čili vlastně dost ten systém mění, takže se začíná podobat vlastně tomu systému pomoci hmotné nouzi, což už jsou právě ty chudinské dávky, které většinou jsou právě pro lidi, kteří nemají žádný vlastní příjmy a který je prostě jim zajišťují nějakou jako důstojnou úroveň živobytí i třeba v období nezaměstnanosti. A tím, že oni vlastně z těch dávek pro jako široké vrstvy obyvatelstva udělají ty chudinské dávky, takže prostě na ně budou mít, jakoby dosáhnou na ně jenom ty vlastně skoro nejchudší lidi, tak tím vlastně, jo, až tam je taky ten prvek, že vlastně ještě třeba když žije sám jednotlivec, tak tam je pro něho, jako tam je to pro něho vlastně docela, ty podmínky jsou výhodné, ale jakmile se jedná o třeba nějakou 3, 4, 5 členovou rodinu, tak tam vlastně se to pro ně hodně jako znevýhodňuje, že prostě ten vyšší počet obyvatel v té domácnosti už se vlastně do té dávky nepočítá. Takže prostě, jo, jakmile prostě tam víc než 4 lidi, tak prostě už nedostanou nic navíc, když je tam, a to je úplně vlastně běžná velikost domácnosti. Takže to jsou jako v podstatě takový dost jakoby represivní opatření vůči rodinám, ale zároveň takováhle rodina vlastně, když to bude nějaká nízkopříjmová rodina, a už nedosáhne na ten příspěvek, tak vlastně už pro ně v té životní úrovni nebude moc rozdíl, kdyby žili vlastně jenom těch dávek třeba hmotné nouze. A když budou pracovat nebo na bydlení, tak vlastně už jako ta práce vlastně pro ně není v něčem výhodná, protože skutečně jakoby ten jejich život jako neskvalitní. A to je třeba něco, co asi jakoby si vlastně tady ty technokrati moc neuvědomujou, že to je vlastně nějaká jako podpora těch chudých pracujících, aby ty jejich životní podmínky byly lepší. A zároveň je tam hodně ten diskurs právě toho, jakože vlastně, že samozřejmě ty výše těch dávek jsou jako zastropované na tzv. Normativních nákladech na bydlení, které ale jsou jako prostě výrazně nižší v dnešní době, než jsou ty nabídkové ceny nájmu. Takže vlastně, když se člověk najde ten byt a chtěl by jakoby užívat tady ty dávky, no tak stejně jakoby oni třeba tam dostane jako pár stovek, ale oproti tomu, že platí jakoby mnoho tisíc za to, tak mu to tolik nepomůže. A tak to vlastně chtějí ještě víc skrouhnout.
Takže prostě je to zastrupování z toho důvodu, že oni vlastně nechtějí jako podporovat to, aby ty majitelé z toho měli takový zisky. A zároveň ve chvíli, kdy vlastně není žádná alternativa jiného bydlení, než tady toho vlastně jakoby komerčního u těch soukromníků, tak skutečně jakoby to není jako zásah pro nějakým nepoctivým majitelům nemovitostí, ale je to prostě jenom represe vůči těm jakoby chudým nájemníkům. No a co hůř, tak potom je ta dávka doplatek na bydlení, což je vlastně dávka hmotné nouze, která jakoby umožňuje pokrýt náklady nikoli jakoby ty průměrné normativní, ale vlastně jakoby tu do výše toho jakoby průměru v té dané lokalitě. Takže tam vlastně to může být jako o něco třeba i víc, než je ten příspěvek, ale zároveň v těch jakoby chudých lokalitách tam je to třeba často jako pod tím normativem. Nicméně ten plán toho ministerstva je zastropovat částku doplatku na bydlení vlastně na polovině normativních nákladů na bydlení. To znamená, že ten nájem může být jako maximálně poloviční než nějaká obvyklá cena. A to samozřejmě není. Takže prostě ty lidi, když prostě žijou jako vlastně z životního minima, už teď je pro ně jako obrovský problém prostě zaplatit svoje základní životní potřeby. Tak kdyby jim to takhle ještě víc skrouhli, tak jako těžko, co se stane, ale je jako předpoklad, že mnozí by jako skutečně mohli zůstat na ulici. A to se týká až 13 000 lidí tohle. Takže na to právě chci upozornit, já jako by nevěřím tomu, že by tyhle změny prošly. Ale zároveň jako představa, že skutečně tady máme jako politickou reprezentaci, která jako tady tím způsobem uvažuje a jako vlastně tady ty změny jakoby myslí vážně, tak to potom vlastně nějaký jakoby vlastně jejich proklamace o tom, že chtějí jakoby zlepšovat dostupnost bydlení, tak pro mě nejsou vůbec uvěřitelný. Takže jakoby si myslím, že i přes ty různý jako proklamace, které slyšíme, tak je opravdu jako potřeba prostě zdola bojovat za to, aby skutečně to bydlení se dostupnějším stalo, protože ty politici to za nás rozhodně neudělají. Tak tím bych teda skončila, teď já předám slovo Adéle. Dobrý večer, zdravím vás. Já jsem tady za spolek, za kolektiv Sdílené domy a možná jste už o nás něco slyšeli, i vzhledem k tomu, že jsme minulý rok byli tady také na DAKu, takže bych se nerada opakovala a chtěla bych nás jenom v krátkosti představit, říct, co je u nás nového a potom bych se věnovala něčemu, co je možná trošku dobrá zpráva mezi tím, co jsme tady všude slyšeli. A to je to, že se po Evropě a nejen v ní velice rozmáhá a rozvíjí komunitní bydlení. Tak bych ráda představila některé sítě a projekty, které si myslím, že jsou zajímavé tady v tom našem regionu. Takže o nás. My jsme kolektiv Sdílené domy a usilujeme o zdola budované komunitní bydlení. Usilujeme o jeden úplně konkrétní dům v první řadě, který bude náš pilotní a potom se chceme zasadit o rozvoj sítě komunitních domů. Fungujeme už zhruba nějaké 3 roky. Co se týče našeho kolektivu, je nás tam zhruba 14 teďka dobou, tohle dobou. Jsme docela diverzní. Máme, náš nejmladší člen má asi rok, než starší členka přes 50. Pocházíme z Prahy i z různě jiných velkých měst, i z míznu Českou republiku. A vlastně, jak jsem říkala, naším hlavním cílem je vlastně získání domů, kde by mohlo být možné dostupné komunitní bydlení. Komunitní v tom směru, že každý vlastně ten z těch domů bude družstvo, ve kterém bude moct každý nehierarchickým způsobem se podílet na chodu a na fungování toho domu. A vlastně jak to bude fungovat? Kromě toho rozhodování bych tady ráda ještě popsala financování, které bude založené jednak na hypotéce od banky a jednak na takzvaných přímých půjčkách od členů kolektivu i od sympatizantů. A vlastně v rámci toho domu by byly různé, záleží na dispozicích toho domu samozřejmě, by byly různé bytové jednotky, jednak pro jednotlivce, jednak pro rodiny, nebo potom větší sdílené byty.
A samozřejmě by to působilo nejen jako čistě bytový dům, mělo by to i přesah směrem do veřejnosti, takže by tam byla například komunitní kavárna, free shop, potravinová banka a tak dále. A ještě co je na tomhle projektu zajímavé, je možnost multiplikace. Vlastně ta právní struktura vypadá tak, že je to všechno zastřešené spolkem, sdílené domy a jednotlivé domy v tomhletom spolku jsou družstva. A časem ten spolek bude moct podporovat vznik nových projektů, třeba předávání know-how a časem předávání nějakých peněz do začátku. Můžu si to třeba představit tak, že kdyby za námi po nějaké době fungování domů v Praze přišel kolektiv z Ostravy, tak my můžeme doporučit třeba naše právní stanovy, dát mu svoje know-how a také mu dát nějaké peníze. Co se týká vlastně inspirace pro tenhle ten projekt, tak se inspirujeme v Německu, kde už taková síť funguje od 80. let zhruba a kde momentálně je přes 120 takových domů a neustále se tato síť rozrůstá. A inspirujeme se také v Rakousku, kde vlastně byli na podobné startovací linii jako my. Tam se ta jejich síť jmenuje Habitat a momentálně sdružuje dva domy, už koupené, jednu baugruppe, která si staví vlastně na kraji Vídně svůj projekt a ještě čtyři další kolektivy, které se snaží několik jednotlivců. A tam vlastně to vycházelo opravdu taky, museli tu cestičku prošlapat od začátku, tvořit si vlastní právní standardy a tak dále. A věří, že fungují tak zhruba 5 let a za tu dobu dosáhli tady těchto úžasných věcí, které jsem popisovala. Takže si myslím, že to opravdu potenciál může mít. A ještě k tomu řešení, je to jenom jedna z facet tady toho, co Martina popisovala. Není to nějaké systémové řešení, které by vyřešilo problémy všech lidí s bydlením, ale je to alternativa, která si myslím, že stojí za to zkusit a často právě třeba v Německu je podporována i místními samosprávami. A nejen právě třeba v tom Německu, ale podobně třeba ve Slovensku vzniká Zadrugátor kolektiv, který vlastně prozkoumává družstevnictví, které tam v podstatě nikdy nebylo třeba v takové formě, v jaké bylo u nás. A ti mají také přislíbený pozemek od města, kde budou stavět svůj dům. A ještě z těch zajímavých projektů, které bych představila v okolí, je Bratislavská nová Cvernovka. To je trošku odlišný projekt, který není čistě zaměřený jenom na bydlení, je to spíše takový kulturní prostor, který má ale sociální přesah. A ti původně začínali ve staré fabrice, ze které se potom museli přestěhovat a teďka jsou bývalé chemické škole. Pořádají spoustu divadel, galerii, je to taková spíš jako hipsterská věc, ale funguje to na stejných principech. Určitě potom jsem schopná osvětlit detaily toho, jak to konkrétně funguje, jak by třeba vypadalo rozhodování a řešení konfliktu a tak dále. Tak já děkuji řečníkům za úvodní příspěvky. No a teďka je tedy prostor pro vás, pro publikum, takže kdokoliv má nějakou otázku, příspěvek nebo komentář, tak se můžete přihlásit, dostanete slovo. Ano. Tady by zajímalo těch sdílených domů, jak máte jako vyřešené to financování, protože předpokládám, že když člověk přijde do banky, že chce hypotéku, tak musí mít jakoby něco, čím ručí. A jestli jakoby nějak ty družstva se plánuje, že budou ručit za sebe, nebo jaká je ta myšlenka? Vlastně bude to ručením družstvo za sebe, bude se ručit tou nemovitostí. A vlastně, jak jsem říkala, jsou dva takové pilíře, nebo vlastně tři. A jedna je ta hypotéka, druhé jsou finance těch lidí, těch členů toho kolektivu, a pak jsou takzvané přímé půjčky.
Takhle to právě, není to nic nového, takhle to právě umožnilo vznik těch projektů v Rakousku a umožnilo vznik těch projektů v Německu. A to jsou půjčky od sympatizanců, kteří třeba mají nějaké peníze, které by rádi zhodnotili někde a zároveň jim třeba tenhle ten projekt blízký a rádi by ho zhodnotili u nás. Já tedy už jako mám pocit, že jsem o tom projektu slyšel dřív, že tehdy se tam řešilo, že u nás to je jako nějak nepřenositelný ten německý model, že ty banky nějak to jako nechtějí, nejsou ochotní akceptovat to, že nějak družstvo ručí za družstvo. Tam byl rozdíl proti tomu německému, že u nich je to SROčko a vlastně u nás to lépe funguje s tím družstvem. To úplně jako přes kopírák to přenositelné není, protože tady se to musí vlastně vymyslet znovu, bo vlastně je to úplně nová věc, co se týká i právního hlediska. Takže vlastně vytváříme něco úplně nového a právě proto nám třeba i trvá dlouho pracovat na našich stanovách. A ještě jsem chtěla říct, že ty stanovy jsou právě hodně důležité, protože tenhle ten dům, jakmile se jako jednou vezme z toho trhu, tak už navždy by měl sloužit nebo bude sloužit jako dostupné bydlení. To je hrozně důležitá věc. A proto tam není také soukromé vlastnictví, proto všechno, proto tam každý nevlastní jako nějaký podíl, všechno patří tomu kolektivu. A prostě není možné třeba s těmi podíly obchodovat nebo je pronajímat dál. A to je prostě vyloučené, je to prostě pořád fungující jako dostupné komunitní bydlení. Ano, takže tady je jeden dotaz. A to, co ty domy kupují, nějaký už postavený nebo se staví? My určitě uvažujeme o domu, který už je postavený. Chtěli bychom rád, nebo jako jediná možnost pro nás je koupit prázdný dům. Bylo by samozřejmě hrozně pěkné si postavit něco vlastního, co bychom si mohli udělat podle svých představ, ale tady právě v Praze je to hrozně těžké. Tady je velmi náročné získat všechna povolení, takže jsme se rozhodli jít tou cestou, že si vlastně koupíme už stojící dům a třeba ho zrekonstruujeme. Děkuji. Děkuji za dotaz i za odpovězení. Tak je tady další dotaz nebo komentář? Jo. Tak jestli není, tak já teda položím sám dotaz, navážu teda teď na ten, nebo navážu hlavně na tu odpověď Adély. My vlastně často slýcháme, a hlavně teda od developerů, že vlastně příčinou, jednak, že teda příčinou toho, proč se neustále zdražují byty, takže je to teda nedostatečná bytová výstavba, ale že příčinou té nízké bytové výstavby je právě především velká byrokracie a právě velice zdlouhavá povolovací řízení. Někteří developeři dokonce vlastně uvádí, že zatímco postavit třeba ten jeden bytový dům trvá třeba 2 roky, tak prostě získat všechna ta povolení, vyjednat si prostě to územní rozhodnutí a stavební povolení, takže to trvá třeba 8 let, čili podstatně déle než samotná stavba toho bytu. Takže já jsem se chtěl zeptat vlastně jak Martiny, tak vlastně i Adély na to, jestli si myslí, že je tento argument, tedy skutečně tak důležitý. Čili jaký význam si myslíte, že tenhle ten argument má? Já jsem teda určitě proto, aby samozřejmě bylo jako málo byrokracie a všechno šlo jako rychle a to bylo jako funkční a podobně. Ale zároveň je teda určitě jako potřeba právě vždycky uvažovat nad tím, že když ten developer něco staví, tak vlastně ta stavba se stane jako vlastně součástí toho svého okolí, prostě té čtvrti nebo té komunity. Takže si myslím, že prostě by určitě tam měla být vlastně nějaká jakoby úzká spolupráce třeba tý jako obce s tím developerem, tak aby prostě se určilo jakoby takový pravidla pro toho developera, aby prostě ta stavba jako pozitivně sloužila prostě té komunitě v tom místě.
a zároveň třeba taky ten vlastně oblíbený způsob, že třeba se dá říct, jako, že prostě třeba 20% toho bytového fondu, který ten developer postaví, bude obecní a bude se používat jako sociální bydlení. A to třeba u nás vlastně tady zatím dost chybělo a myslím si, že do budoucna by se to tak jako dělat mělo. Přesně, já už asi nemám co víc, bych tomu dodala. Určitě by stavu nových bytů urychlila zjednodušení byrokracie a zároveň každá nová budova musí naplňovat nějaké standardy. Můžeme se bavit třeba i o ekologických standardech a proto je prostě ta kontrola potřebná a není možné úplně zrušit v zájmu developerů. Já se znovu zeptám, je nějaký dotaz nebo ano, takže Vojta, ano. Jo, teďka prostě třeba měsící se těma tu bydlení ptá úplně někdo, ať jakoby u subjekty se společnosti, jak třeba TOP 09, třeba Piráti, anebo teda to věc, je to viditelné, ale jsme to teda v ostatních subjektů mý viditelné, ale teda hlavně to jsme myslí třeba, to přijde, že třeba to bylo hodně větša prýho máje, přesně, jakoby bydlení třeba teďka začal nedávno fungovat a jejich aktivity jsou dost třeba minimálně třeba vidět, ten první mají hodně ukázal, že media je bylo docela známý, myslím. A spíš mi jde o to, jak si vymezit určitý pravicový argumentaci k jejich jakoby, vizi z obří bydlení a zároveň, jaký jsou třeba další nápady, ale si přesně přesně tedy nějaký nápady a cíle, co dělat v pracujících třeba roce do konce roku, jaký by byly naše sestavy dál. Tak já vlastně ten vztah k těm pravicovým řešením už jsem trošku jakoby říkala, že vlastně ta pravice se snaží jakoby vyřešit vlastně zase tím jakoby volnotržním mechanismem, čili že prostě jenom developeři postaví víc bytů, protože budou jednodušší regulace a ty ceny jako jim předpokládají, že klesnou, ale to jako to za stolik asi jistý není, ale každopádně to jakoby tady ta jejich úvaha. No, takže já říkám, jako ta naše perspektiva je taková, že prostě nechceme, aby bydlení bylo otázkou těch volnotržních mechanismů, ale aby se prostě chápalo jako právo a jako opravdu nějaký statek, který je potřeba zajistit všem za pomoci prostě různých mechanismů, ale jakoby netržních hlavně. A jinak, co chystáme dál, tak chceme udělat prostě sérii různých přednášek, které budou tematizovat vlastně různá ta podtémata, protože my, jak vlastně se tím už zabýváme těch pár měsíců, tak já čím dál tím víc vnímám to, jak to téma je vlastně jako složitý a komplexní a není to třeba jenom právě téma třeba pro sociology nebo aktivisty, ale zároveň třeba taky pro architekty a další. Takže bych vlastně chtěla nějakou jakobyž, jo, prostě vlastně do přednášky, který by toto téma reflektovali třeba v té svojí šíři. Zároveň si myslím, že by rozhodně bylo dobré třeba víc dělat nějakou informační kampaň, která se týká práv nájemníků, protože myslím, že to povědomí je docela nízký a tak je to často důvod vlastně, že ty nájemníci neznají ty své práva, proč třeba ten majitel toho bytu s nima umí dost jako vymést často. No a bavili jsme se teda jako o množství třeba dalších aktivit, ale i třeba o tom, že bychom rádi, dejme tomu, že uvidíme, že se třeba je nějaká evikce nějakého nájemníka a podobně, takže bychom prostě intervenovali jakoby v těch ulicích prostě do těch věcí a jako poukazovali na to, co se třeba prostě, jaký vlastně má důsledky to, že se ta bydlení neřeší. To je super nápad určitě s tou intervencí v ulicích a určitě zvedání celkově tady toho tématu. Téma je důležité, protože pozorujeme, že lidé z určitých čtvrtí odcházejí a děje se to velice tiše. Posud tam nebyly třeba žádné protesty, žádné blokace evikcí, tak to je určitě něco, co se tady bude dělat. Musí se zlomit nějaká ta hra na mlčení. No. Takže tady je další dotaz. Jestli je to vlastně přenositelné na celou republiku a jestli to je vlastně, že to mají ty obce města, nebo jestli by to šlo i nějak jako centrálně jako vidět. A pak druhá věc k těm krásným domům, vlastně bo k tomu, já jsem si vlastně problém, že je tady plno i těch krásných domů, třeba ve Strašnicích je takový dům, kde je asi 50 bytů v tom domě, nebo já to říkám odhadem.
který je prázdný asi 6 let. Já jsem psala několikrát už na radnici, jako že to je v městské části ten dům. A vlastně oni mi pořád nejsou schopni odpovědět, jako říkají, že je v dezolátním stavu, že museli to vysvětlovat, ale vlastně pořád tam nic není. Tak jak se dá upozorňovat víc, než jsem psala na radnici, když neodpovědají. Já jsem tam psala i jako občan, i jako novinářka, nebo vždycky napsali, že zjistují informace. Takže ona je jako pravda, že ono jako se třeba říká, jako, že obce nemají byty, ale jakoby vlastně většina těch obcí nějaký třeba jako menší bytový fond má. A vím, že i nějaká právě, takže na to vlastně průzkum, myslím se od Ostravské univerzity, že oni vlastně jako se ptali těch obcí vlastně, jak ten jejich bytový fond vypadá a co tam z toho jako vlastně vyšlo je, že vlastně všechny ty obce řekly, že jako pocítí nedostatek těch obecních bytů. Ale dejme tomu právě u toho projektu Rapid Rehousing, tam samozřejmě, jakoby, co bylo jakoby nutný předpoklad je, že prostě město Brno prostě ty byty jakoby vlastnilo, tak aby mohlo takhle poskytnout. A tam vlastně šlo o to, že oni vlastně vzali nějaký jakoby náhodný vzorky lidí v bytové nouzi a polovině z nich to bydlení poskytli ve standardních bytech podle toho principu Housing First. A prostě ty lidi měli podporu od sociálních pracovníků a zjistilo se, že vlastně, já jsem, že tam osvěřeno bylo nějakých jako 95 nebo 97%, že skutečně jako obrovská většina těch lidí, kterým vlastně ten standardní byt byl poskytnut, tak si to bydlení s tou podporou prostě dokázala udržet. Což je podle mě velmi jako silný argument pro takový ty lidi, který jako tvrdí, že vlastně ta ztráta bydlení je důsledek prostě toho takzvaně, že ty lidi nemají kompetence k samostatnému bydlení, jo, což jako bych řekla, že u většiny lidí je jako naprostý nesmysl, ale prostě tohle se ta argumentace jakoby určitých kruhů a tohle to, vlastně, to se jako podařilo vlastně realizovat tady ten jako řízený experiment, kde se teda ukázalo, že jako ty lidi, kterým to bydlení poskytnutí jako nebylo, tak potom roce více byly jako ve stejné situaci, když to bydlení poskytlo, tak ve své obrovské většině si ho dokázali udržet, tak to podle mě jakoby, prostě, jo, je to ten experiment, který prostě prokazuje, že tady ten přístup má smysl. No. A potom, jako já si když myslím, jako máte o ty obce samozřejmě, ty obce, jako by oni spoustu těch bytů, které mají, tak poskytují v nějakém jako režimu prostě nějakého jako výběrového řízení. Ale často je ještě ten problém, že třeba ty lidi, kteří jsou v bytový nouzi, tak jsou v určitý obci zadlužení. Jo, a oni, když jsou takhle zadlužení, tak nejenom, že jako dokud dlužejí, tak si nemůžou žádat, ale ještě 5 let poté. Takže prostě tady ty lidi, kteří jsou v té bytový nouzi, to úplně jakoby, jo, vylučuje vůbec jako z možnosti to bydlení získat. No, tak já si myslím, že, jako, že se jako asi ta celková změna toho přístupu, protože jakoby ty starostové často bývají jako vůči nějakým těm jako řešením prostě rezistentní, protože jsou podle mě zvyklí, že třeba dlouho jako k těm různým politikám prostě nedostávali podporu od toho státu a teď vlastně mají pocit, že se zase po nich jako bude něco chtít a oni na to nebudou mít jako peníze a nebudou mít lidi a nevědí vůbec jako jak to budou dělat. Takže já si myslím, že prostě jakoby, že ta určitá jakoby podpora vlastně pro to jakoby začít s tou jakoby jinou bytovou politikou, jako vlastně musí se přijít jako z nějaký tý jakoby vyšší úrovně, neříkám přímo jako z centrální, ale je jakoby vlastně změnou toho společenského diskurzu. Já bych se teda vyjádřila k těm prázdným domům, tak určitě těch možností na to, jak je upozorňovat, je spousta, to by možná tady lidi z kliniky mohli povídat. A co se týká prázdných domů, tak je to samozřejmě ostudné, když vidíme, jaké nemovitosti jsou tady prostě nevyužívané a kolik lidí se potýká s problémy s bydlením a přímo je na ulici. A naším cílem ve sdílených domech je právě jeden takový prázdný, nevyužívaný dům koupit, protože samozřejmě by nedávalo smysl koupit něco s nájemníky a pak prostě se jí zbavovat, abychom jim měli to jako úžasné komunitní bydlení. Ale i tady tímhletím způsobem řešit právě problém toho, kolik nemovitostí je tady prázdných a dát jim tímto nový život. Je nějaký další dotaz? Martin. Takže Martin. Bych tomu možná měl ještě k jedné, v tom předtím, těm protipravicovým argumentům bych měl jako nějaký dodatek, a že dalo by se třeba zkusit nějakým způsobem pozorovat spokojenost lidí na nějakým jako
jako prostorách, které dejme tomu mohly vznikly díky jakoby nějakým těm regulacím, nebo jak to říct prostě, že musí být nějaký množství zeleně a tak dál proti těm, který jakoby jsou vznikly absolutně bez toho, bez volnotržně, když to tak řeknu, že nevím, jak jsou na tom jako existují statistiky nějaké jakoby spokojenosti a tak, ale dovedu třeba jmenovat příklady typu slovenské sídliště Petržalka, kde je jedna jako z nejvyšších sebevraždovostí a tak. Jestli by se třeba dalo jít třeba i tuhle cestu a tímhle způsobem přesvědčovat. Jo, tak třeba dá se říct, že existuje něco, o čem se třeba říká, jakoby to přirozené urbání prostředí, čili prostě to, že tam jsou domy, které byly postaveny jako v různých dobách a podobně tam ta zeleň a tak. A říká se, že vlastně tady ty jakoby diverzní prostředí jsou vlastně člověku jakoby nejpříznivější, no. Jakoby, jo, to je třeba i jako v Praze, že vlastně na tom Jiřím městě tam najdeš prostě 4 sídliště, které byly postaveny jako úplně podle stejného vzoru, akorát prostě jako vedle sebe takhle 4x, tak to jako podle mě není cesta jako jít. Prostě samozřejmě se musí jako vytvářet prostě nějaký jakoby příjemný a rozmanitý urbání prostředí. Já si myslím, že tady máme právě jak hodně příkladů tady toho neúplně jako podařeného plánování, tak příkladů, kde se to třeba podařilo dobře, je třeba ve Strašnicích Solidarita, to je ceněné místo k bydlení a myslím si, že jako tam musí být nějaký jako koncept i v tom jako privátně staveném bydlení, protože když se tam jako někde nasekají prostě byty a bez třeba jakékoliv občanské vybavenosti, tak se tam lidem žije špatně bez toho, jestli to postavil stát, nebo jestli to postavil developer. Dneský příklad vlastně tady to, co říkáš, tak jsou asi sídliště Ďáblice, jako byly si, tak tam taky vlastně to má jako hodně hezký ten koncept. Další dotaz? Tak pokud ne, tak já teda tak sám položím dotaz. Vlastně před několika dny tak proběhla médií zpráva, že Babiš, nebo respektive Hnutí Ano, tak chce teda řešit nedostupnost bydlení tím, že vytvoří nový jako podporu, bude více podporovat mladé rodiny, aby si mohli vzít hypotéku. Čili vlastně podpora hypoték, to je vlastně takový klasická politika, jakým se teda stát už dlouhou dobu snaží nějakým způsobem řešit bytovou nouzi. Tak jsem se chtěl zeptat na názor, jestli vlastně tento způsob řešení vám připadá optimální a případně jestli by se stát spíše neměl starat o tu nabídkovou stranu, spíše vlastně tlačit na to, aby se stavělo víc bytů, než vlastně podporovat lidi, teda aby si brali nové úvěry. Jo, tak já jsem už o tom trošku jako mluvila, jo, ale já upřímně řečeno prostě, když vidím to, co vlastně teď oni vymysleli jako s těma příspěvkama na bydlení, tak já jako rozhodně teda tomu hnutí Ano jako nevěřím, že mají skutečně jako záměr řešit dostupnost bydlení. No jinak jakoby, jo, jako já vlastně si nemyslím, že prostě hypotéka je zlo, ale každopádně si myslím, že by do toho jako nikdo neměl být nucen, protože prostě je to určitý jako individuální riziko. A navíc prostě tady ten jakoby, ta idea toho prostě, že si jako ty mladí lidi koupí bydlení na hypotéku, vlastně vznikla v době, kdy jako byla prostě ta plná zaměstnanost, kdy prostě ty lidi jako věděli, že prostě mají to stabilní zaměstnání, že jim prostě ten plat poroste. A jako ta stabilita vlastně toho života byla taková, že prostě to jako šlo to udělat. Ale dneska prostě se člověk jako opravdu jako musí dozbát, jo, vlastně o tu dostupnost. A vlastně to, že třeba spoustu jako peněz a energie vlastně dá do toho jakoby vybudování si toho bydlení, o který prostě potom přijde. Ale ještě problém je v tom, že jakoby nejenom, že přijde o to bydlení, ale ještě jako zůstane zadlužený. Jo, a já si opravdu myslím, že tohle je něco, jako do čeho by někdo jako neměl být nucený. A ještě jako další vlastně argument, který jako taky je pro to nájemní bydlení, je, že vlastně v různých fázích života člověk potřebuje jako třeba jinak velký byt. Jo. Něco jiného je, když člověk bydlí s dětma, něco jiného je prostě, když jako děti odejdou, on má prostě obrovský byt, který je najednou jako naprosto nevyužitej.
Takže jako nedělala bych z toho zlo, ale myslím si, že prostě ta dostupnost bydlení by se měla jako podporovat jinak než dostupněním těch hypoték, protože to, že ty hypotéky jsou jako, že ten systém je prostě přísný, jo, a že se, dejme tomu, ta hypotéka poskytuje na těch jako 90-80% hodnoty té nemovitosti, no to má ten důvod právě, aby se to poskytlo jenom těm lidem, kteří jako mají tak stabilní ten příjem, že tu hypotéku budou schopný jako splácet, jo, prostě jako narvat tu hypotéku všem, prostě znamená ty lidi jakoby vystavit tomu, co já jsem tady popsala, což mi přijde úplně jako hrozný scénář. Jenom to doplním, asi by to nemělo stát jenom na podpoře hypoték, protože to potom vynechává dost velkou skupinu těch, kteří na ní vůbec nedosáhnou. A potom bych to stáhla znovu právě ke komunitnímu bydlení, ke konceptu sdílených domů a k našemu prvnímu pilotnímu domu, který stále nemáme, ale který se bude jmenovat Vlaštovka. A my tam taky pracujeme s těmi tržními mechanismy, vlastně říkáme, že je využíváme v náš prospěch a bereme si tam také hypotéku, ale právě tady v tomhletom družstevním modelu je to dané tak, že vlastně nenese riziko třeba jenom jeden člověk nebo pár, ale to riziko prostě, že člověk, že dojde k nějaké ztrátě práce a tak dále, prostě nese celé to družstvo, celý tady tenhle ten subjekt. A třeba kdyby se stalo, plánujeme nějaký záchranný fond, kdyby se stalo, že něco se stane, přijde člověk o práci, tak bude zde možnost sáhnout do toho záchranného fondu a vlastně vyrovnat ten příjem. A musela by přijít fakt jako hodně, hodně velká krize, aby třeba přišlo o práci polovina kolektivu. A prostě takové množství lidí, abychom nebyli schopni dostat těm závazkům. Je tu ještě další dotaz? Tak já bych možná navázal na to, co říkala Adéla, jestliže si teda to družstvo vaše bude brát vlastně tu hypotéku a za tu hypotéku bude vlastně ručit celé to družstvo, takže pokud by některý člen z družstva nemohl vlastně pokud by prostě nebyl schopen vlastně splácet ten svůj díl, tak by tu zodpovědnost vlastně nesl zbytek toho družstva vlastně vůči té bance, jestli je to pravda, jestli tomu dobře rozumím. Ale není vlastně tohle i trošku do budoucna určitá bariéra nebo důvod pro to, nebo problém, kvůli kterému by do toho řada lidí třeba nechtěla jít, protože by se právě báli toho, že budou muset vlastně nést zodpovědnost nebo riziko za někoho dalšího? No asi pro takové lidi potom tenhle ten koncept jako není to pravé, protože to staví na nějakém principu solidarity, na principu vzájemné pomoci, na principu toho, že každý bude třeba dávat každý měsíc trochu něco do toho fondu záchranného a prostě když by člověk, který tam bydlí, měl problém pomáhat dalším, který se dostal do problému, tak asi ten koncept jako není pro něho. Samozřejmě musí to být dostatečně zajištěné tak, aby se toho nedalo zneužívat a to je potom věc stanov, nebo je to věc jako vnitřních dohod, které třeba v Německu se hodně řeší, které se podepisují a které v případě nějakých konfliktů mezi členy klubu, tak se řeší s pomocí vlastně arbitrů, kteří pochází právě z toho syndikátu, nebo jsou to osoby, které si oni zvolili. Tak znovu se zeptám, je nějaký další dotaz? Tak. A to víc komentovat, jako jo, prostě jako chceme třeba právě, jako jedna věc je, co jsme třeba teď neříkali, že
vlastně ty developeri, když něco jako staví, tak oni se jakoby nejdívají na to, aby jakoby teda uspokojili, jak se říká, jako bytové potřeby obyvatelstva, ale koukají se na to prostě, aby postavili jako takovou nemovitost, která jim přinese co největší zisk, jo. To je taky ten důvod, proč se většinou staví takový jakoby ty velký luxusnější byty ze strany těch developerů, ale prostě takový to jakoby, takový ty opravdu jako menší běžný byty, tak to ty developeri vlastně pro něco jako není tak lukrativní, no. Takže to jako je určitě něco prostě, co se nám nelíbí, no, co bychom právě to jako rozumíme vlastně tu roli té obce v tom. Tak jako já jsem to popisovala už předtím, to jako zopakuju, že vlastně nám jde o to, jako aby, vlastně, aby to byly obce, kdo staví ty nemovitosti. A pokud vlastně je to nějaký developerský projekt, tak aby prostě to bylo jako na základě nějaký jakoby úzký spolupráce s tou obcí, kde ta obec bude moct jako mluvit do toho vlastně, co tam vznikne a zároveň třeba si řekne, že prostě část toho bytového fondu bude patřit přímo té obci a to bude zůstat jako sociální bydlení. Takhle. Jo, tak ještě jednou se teda zeptám, jestli je nějaký dotaz? A pokud ne, tak já na ten dotaz ještě navážu. Vlastně do jaké míry si myslíte, že tou příčinou toho drahého bydlení je vlastně nedostatečný objem bytové výstavby? Protože my vlastně víme, že třeba v období od 60. do 80. let, že se vlastně ročně stavilo nějakých třeba 60, 70, ale někdy i více jak 80 tisíc bytů ročně, kdežto třeba v roce 2008 už se stavilo třeba jenom 40 tisíc bytů ročně, no a dneska už se staví třeba nějakých 18 nebo 20 tisíc bytů ročně. Takže do jaké míry si myslíte, že i tohle to má vlastně vliv na tu cenu bytů? Tak já jsem říkala jako na samém začátku, že to je vlastně ten náš jakoby centrální argument. No a pak taky jako já si pořád musím jako klást tu otázku, proč prostě je tolik třeba těch bytů jako prázdných, jo? Že někdo prostě ten, jakože to třeba ten jako velký majitel, který to má jako spekulaci nebo nějaký jakoby jednotlivec, který prostě vlastní byt a nechává ho prázdnej, tak já třeba často jako chápu, že tam taky může být nějaký důvody, které jakoby nejsou úplně tak odsouzení hodný. Třeba to může být to, že prostě je nějaký byt po babičce a ten člověk jako, když mě třeba v tu chvíli nechce bydlet, tak mě má tak jako silný emoční vztah, že ho prostě nechce pronajmout, nechává si ho prostě na potom. Pak taky to třeba může být to, že ten byt prostě není v tom stavu, aby byl obyvatelný a zároveň třeba ten člověk v tuhle nemá jako peníze na tu rekonstrukci. Jakoby ty důvody můžou být jakoby úplně legitimní, ale zároveň si myslím, že by si ta motivace vlastně ty prázdné byty nebo i domyslel, že jako pronajmout a nějak prostě jakoby jeho využít prostě nějakým jako obecným zájmu, že to by bylo jako velmi potřebný, protože vždycky je vlastně výhodnější jakoby užívat to, co už máme, než jenom vlastně pořád jakoby vytvářet něco nového. No to je třeba podobný princip, jako když už o tom mluvím, že třeba když jsou jakoby ty různý projekty, vlastně jakoby ty evropské výzvy na výstavbu sociálního bydlení vlastně z toho fondu IROP, tak ty umožňují jenom vlastně výstavbu sociálního bydlení v jako nějaký prostě lokalitě, která není jako ta sociálně vyloučená lokalita. Čili prostě jo, se jakoby bude nějaký úplně jako nový fond jakoby na zelený louce, řekněme, ale prostě neexistují jako prostředky na to vlastně, jak jakoby pozvednout tu sociálně vyloučenou lokalitu tak, aby prostě se to z toho jako prostředí negativního stalo jako něčím, kde se těm lidem žije dobře. A to by taky určitě šlo, protože tam jakoby určitě změny by se jako dali udělat třeba jakoby vyvlastnění těch problematických majitelů nemovitostí, který jakoby evidentně zneužívají ten systém. Ale prostě nejde to jakoby udělat, jo? Takže si vlastně místo toho jakoby vytváří něco uměle, když už něco je a jakoby mohlo by to za nějakých předpokladů fungovat lépe. Takže byl by tu další dotaz? Není. Tak já teda položím další dotaz. Jaký si myslíte, že, nebo takhle, myslíte si, že je vlastně legitimní, aby lidé získávali vlastně nemovitosti dědictvím? Protože víme, že vlastně v současnosti tím, jak neustále vlastně rostou ceny nemovitostí, tak vzhledem k tomu, že třeba nemovitost, že byt o rozloze třeba 3+1 v Praze stojí až 5 milionů, tak vlastně ve chvíli, kdy člověk vlastně zdědí nebo dostane vlastně nějakou nemovitost od příbuzných, tak tím v podstatě získá ekvivalent svých celoživotních úspor.
A teď vlastně je evidentní, že vlastně člověk, který třeba dostane nebo zdědí byt po babičce a může vlastně od mládí bydlet v tomhle v tom bytě, tak vlastně má nesrovnatelně vyšší životní úroveň než vlastně rodina, která si musí vzít hypotéku a musí třeba polovinu veškerých rodinných příjmů vlastně vynakládat na splátky hypoték. Tak jsem chtěl se zeptat na názor, vlastně do jaké míry si myslíte, že je vlastně jako správné nebo legitimní, aby vlastně se takto zásadním způsobem lišila životní úroveň vlastně jenom na základě toho, jestli člověk zdědí nebo nezdědí, či dostane nebo nedostane nemovitost. A se vůbec jakoby ten to, že prostě se ty nemovitosti vlastně dědí a navíc bez jakékoliv dědické daně, tak jestli je to vlastně v pořádku. Takhle, no, jako samozřejmě on to vlastně vytváří skutečně jako obrovskou sociální nerovnost pro těch, jakoby těch, co tu nemovitost mají a těch, co nemají. A vlastně takovou jakoby i rentierskou společnost, jo, že třeba ten, kdo má prostě i třeba těch bytů víc, protože ta rodina prostě zna se jí poštěstilo, to tak opravdu to jakoby vytváří prostě pro ně jako hodně lukrativní zisk. Takže jo, jako já souhlasím s tím, že to vytváří tu nerovnost a že je potřeba, jak se to říká, tak obecně jakoby snižovat tu čistou rentu vlastně těch majitelů. Ale jako zároveň jako já bych to dědí si samotný bych jako vlastně nerušila jako taky z toho důvodu, že to je prostě jakoby, že to je vlastně pořád v rámci té rodiny, jo, a že prostě člověk není to jenom jaký vlastně jeho jakoby kapitál, ale je to zároveň prostě něco, k čemu má jako vztah, protože tam prostě bydlela babička, bydlela tam jeho rodiče a podobně. Ale jakoby, jo, co se třeba určitě nabízí, je prostě právě třeba zvýšení té dědické daně, no prostě, jo, jakoby, no, ale zároveň tam se potom může stát, že prostě oni třeba to na toho člověka převedou ještě dřív, než jakoby to zdědí, takže se tomu jako lidi můžou snažit nějak jakoby vyhejbat, že jo, to jakoby, to asi je docela jako logický, ale jakoby, jo, jako myslím si, že třeba ten solidárnější princip by tam jako místo měl. Já úplně s tímhletím souhlasím, jenom bych chtěla dodat, že ať třeba ve sdílených domech bude určitě možnost, aby třeba děti pokračovaly tam, kde žili jejich rodiče, tak u nás se podíly nedědí. Jo, takže tady byl dotaz teďka. Takže to by mohl třeba zaplatit někdo, kdo ale prostředky má. A ten, kdo třeba zdědí nějaký rodinný domek a nemá, tak ho musel vlastně prodat, aby zaplatil tu dědickou daň, nebo takže já bych to, jako, takhle to zní jako hezké, já bych to vyjádřila, že by to bylo proti těm lidem, kteří mají to bydlení, které já teda považuji za právo. A vlastně nemají prostředky, aby ho museli prodat, že by nemáčili daň. Jako já souhlasím, že to jsou jakoby v tom určitý jakoby ty etický rizika a že prostě jako právě, že to bydlení, jak se taky říká, vlastně není houska na krámě, ale to je právě i věc, jako, který ten člověk jako má určitý vztah, jo. Takže já bych jako zase, jako já si prostě opravdu myslím, že vlastně by se to mělo dělat jakoby na straně té dostupnosti a ne jako na straně právě třeba jakoby nějakého jako trestání lidí, co mají to vlastnické bydlení, protože samozřejmě jako u nás je spousta lidí ve vlastnickém bydlení. Takže jako nemám na to jednoznačnou odpověď, ale jakoby, jo, chápu to, no. No, já bych možná na to navázal, když teda tady padnul ten argument s tou dědickou daní, tak ale na druhou stranu, když to prostě, když srovnám třeba situaci dvou rodin, prostě jedna rodina zdědí nemovitost a musí teda zaplatit nějakou dědickou daň, třeba i v řádu třeba 100 000 korun, tak ale přeci jenom, pokud člověk zdědí nemovitost, tak není problém získat hypotéku nebo nějaký úvěr na splácení třeba té dědické daně. A když to srovnám prostě s rodinou, která žádnou nemovitost nezdědila, tak není to přeci jenom celkem fér, když prostě jedna rodina prostě musí splácet celou hypotéku, když to druhá rodina by splácela jenom splátku na uhrazení té dědické daně. Nebo na já teď jsem, takže na názoru. Já jenom chci jenom říct, že já bych jako nepoškozovala lidi, kteří jako mají zajištěné bydlení, ale s tím bych se snažila pomoct těch, kteří ho nemají zajištěné. Ne, abych jako ještě chtěla, aby se dali úvěry, to mně prostě přijde, že to je zase poškozovat, že to, že má někdo třeba privatizace bydlení, neznamená, že je nějaký bohat, že jako to má vlastně tady zajištěný to bydlení. Ale přece je dobrý pomoc těm, kteří třeba neměli to štěstí nebo možnost, ale ne uškozovat těch, kteří to
přece můžeme jít, že část společnosti to má zajištěné. Tak pomoci těm, kteří to zajištěné nemají, a ne to stavět proti těm, kteří mají a nějak si snažit něco poškodit a aby něco zaplatili. Jo, já takhle, jak to teď vlastně říkáš, tak já jsem přesně myslela, že to jsem říkala před chvilkou. No. Ale ještě třeba právě jako, že u nás je to prostě je to takový fenomén, že vlastně opravdu třeba lidi, kteří jsou jakoby hodně nízkopříjmoví, třeba mají to vlastnický bydlení, což je vlastně to jakoby pro ně velká výhoda, jo, protože třeba jakoby v jiných zemích by to tak nebylo. Ale že vlastně, já se jako hodně zabývám vlastně tou jakoby dluhovou problematikou, a dokonce jakoby vznikaly třeba jakoby organizované skupiny, které vlastně tady ty jakoby nízkopříjmoví lidi, kteří ale vlastně ty nemovitosti jakoby účelově právě po to bydlení jakoby připravovali, jo? Že toho člověka nějak jakoby zadlužili, prostě nějakou jako drobnou částku, dali ho do exekuce a tam prostě v té exekuce člověk přišel prostě o ten dům, jo. Tak jenom jsem chtěla říct, jako, že vlastně, že prostě že ty lidi vlastně ani ty majitele jakoby kolikrát vlastně zvážíš, to jsou jako nějaký lidi, kteří sice jsou majitele, ale jsou jako i nějak ohrožený. Tak jako taky ta jejich pozice určitě není dobrá, jako by s tom sebou souhlasím, no. A já bych ještě chtěla dodat, že jako my rozhodně nechceme tady poškozovat nějaké drobné vlastníky nemovitosti, nějaké lidi, kteří mají někdy jako nějaký domeček nebo byt, jako to vůbec jsme rádi, že ho mají a víme, že tady jako větší, sen většiny prostě obyvatel České republiky je prostě mít to vlastní bydlení. A vlastně, kde... máme, nebo kde chceme prostě, kde si myslíme, že by ta solidarita měla být větší, tak to jsou různí spekulanti s nemovitostmi, nebo rentiéři, nebo lidé, kteří vlastní mnoho bytů, tak tam právě voláme po větším zdanění. Čili já jsem tu rozpoutal téma dědictví nemovitosti, o kterém vím ze zkušenosti, že je velmi kontroverzní, takže bych se ještě zeptal, je tu na to nějaký příspěvek do diskuze, nějaký komentář, otázka. A přeci jenom, ano. Nevím, jestli bude slyšet, asi ne. Trošku hodně nahlas. Já zkusím jako slyšet. Takhle, co si myslíte o takovém tom, jako že někdo vyhraje třeba ve sportce nebo něco zdědí a teďko z pravidla mu ty peníze nevydrží tak dlouho jako tomu člověku, který si jako poctivě vydělává nějakou dlouhou dobu. Takový ten argument, jako že když ti peníze přijdu zdarma, jako třeba tím dědictvím nebo třeba na té sportce, tak z pravidla jako mi nevydrží tak dlouho jako člověku, který na ně vydělával celý život. No, co si o tady tom myslíte, jestli to právě třeba není argument, který nalamuje potom ten váš, že, jak to říct, že vlastně se vytváří potom nějaká kasta těch boháčů, kteří se to už jenom dědí. Já mám pocit, že to dědictví neznamená, že to člověkově automaticky jako zůstane, ale že spíš jako čím s nás tím peníze přijdu, tím dřív je jako rozjířit. Jestli s tím souzníte, trochu nějaké... Jo, já teda vlastně na to, co ty teď říkáš, jako úplně nemám názor, jako já jsem teda nikdy ve sportce nevyhrála, takže jako nemůžu říct, jak se jako ty peníze dají utratit, ale vlastně v sociologii je popsaný koncept, který se jmenuje jakoby sociální označování peněz. A ono se to jako vlastně zdá jako nesmyslný, protože přece ty peníze prostě jsou jako by vlastně člověk má nějaký jako číslo, který víme na bankovním účtu, nebo prostě máme to v peněžence a už nevíme, jestli ta dvoustovka jakoby prostě byla vybraná z bankomatu nebo nám ji vrátili v obchodě, řekněme. Ale právě jako realita ukazuje, že prostě lidi zachází s penězma různě podle toho, z jakého jsou zdroje. Jo? A že třeba když to jsou peníze, které pochází z nějakého daru, tak většinou je třeba utratí za něco, co jim jako udělá radost. Když to jsou peníze jako z výplaty, no tak to si člověk jako sakra dává pozor, aby jako je neprohýřil. Takže jakoby ten fenomén, jako že člověk s těma penězma zachází různě podle toho původu, jakoby to existuje, to je fakt jako popsaný v sociologii, ale jinak jakoby na to, co říkáš, jako neumím odpovědět. A pak je ještě otázka, jestli to tak funguje i s bydlením. Jestli prostě to je, protože to je něco jiného, než jako nějaký cash. Můžu potvrdit, že bydlení to také funguje, z toho strejdu, který to zdědil všechno a samozřejmě, že se k tomu nezachovám, protože funguje to taky bydlení. Takže ono vždycky jako, ono vlastně na všechno si dá nějaká jako kazuistika, no, ale já si obecně myslím, že to bydlení je takový stadek, který jako, tím, že to je taková jakoby jedna velká pevná věc, tak ta se jako hodně těžko nějak jako prohýří, no, ale jako taky jsou takový lidi. Nerad bych byl tady v nějaký pozici, no spíš možná jsem přišel pozdě a nestihl jsem to úplně všechno, tak jestli to bude hloupý dotaz, tak mě opravdu, omlouvám se.
ale zase na druhou stranu já jsem nestihl úplně kontext toho, kolik vlastně těch třeba nemovitostí, jak to má být s tím dědictvím, ale třeba kdybych, já nevím, měl 5 dětí a měl 3 nemovitosti, aby si je nějak rozebrali mezi sebou a kdyby věděl, že třeba ty nemovitosti nedostanou, nebo to bude více lidem, nebo takhle, je to blbý, jako samozřejmě by to třeba bylo fajn, ale pokud to toho člověka třeba nějakým způsobem potom neodradí tvrdě pracovat a dělat něco pro ty svoje děti. No, já bych na to mám jako reagovat, protože já na tím jako přemýšlím jako trochu jinak, jo. Já si třeba myslím, že lidi by vůbec neměli tvrdě pracovat, já musím říkat, že by měli jako pracovat tak jako, aby to bylo všechno jako v pohodě a jako já si rozhodně nemyslím, že to je, jo, si, jako já tady to jako by tady ten diskurs, jako že celý život budu makat, aby ty moje děti měly, tak to je přesně to, co se jakoby my snažíme tak nějak jakoby zpochybnit, jo. My chceme prostě, aby, protože ne každý bude mít jako vysoký plat a spousta lidí, jako to se říká snad jako 40% lidí, v podstatě nejsou schopni ze svého platu nic uspořit, jo, protože prostě jsou ty platy nízký, náklady jsou vysoký. Takže jako tady tím způsobem, jako já bych nad tím úplně jako nepřemýšlela asi. Musíme tolik makat, super, ale jako, kdo nám zaplatí tu spotřebu, kterou máme pořád stejnou, nebo to se máme uskromnit, nebo jak to teda máme? To už je takový jako širší, ale ty se jako úplně netýkají toho bytlení, tak no, jako, ne, ty úplně... Tak jako, ty, jestli myslím jako obecně, jestli to tak, ty jsi to řekla jako, že ty si nemyslíš, že bychom teda měli makat se motivovat třeba tím bytlením, že jo, je prostě vyděláme strach. No, protože my právě to bydlení vnímáme jako právo, a ne jako zásluhovou věc, jo. To já tady vím, ale kdo nám ho jako dá, kdo nám ho zaplatí? No, já říkám jako, my mluvíme o tom, že by se měl vybudovat systém jakoby dostupného nájemního bydlení. Takže samozřejmě ty lidi, když v tom bydlení budou bydlet, tak budou platit nájem. A když ten nájem prostě nebude horentní suma, ale suma, kterou ty lidi jsou schopni v pohodě ze svého platu zaplatit. No, to samozřejmě nezmizí, no. Takže jako abych to, buď to musím zaplatit teda všechno stejný a pak si myslím, že to nebude tolik odlišný od toho, co se platí teď. A nebo, třeba se to myslím špatně, jo? No, ne, podívej se, jako náklady na bydlení jsou tvořený nájmem. Což je vlastně prostě to, co dostává majitel té nemovitosti. Samozřejmě ten majitel má taky nějaké jako náklady, takže to, co vlastně ty mu jako platíš, tak on taky z toho platí prostě daň. Platí z toho prostě náklady na údržbu toho domu, ale prostě většina té částky jako je pro něj. A nad to samozřejmě se prostě platí elektřina, voda, všechny tady ty další věci, topení. A to jsou ale dvě věci, že jo? Ale prostě my mluvíme jako o nějakém prostě obecním bydlení se sníženým nájmem, kde prostě jako... Zase zpátky doma, ale jenom bych se chtěl tomu říct jednu věc, jo. Fakt se obávám, že tady do toho skáču tolik jako zkritikoval, ale mně to přijde dobrý, protože se snažím přemýšlet na obou stranách. Jo, ale jakoby... Ten nájem se bude platit té obci, to znamená, že ta investice té obce do výstavby toho bydlení se jí taky prostě bude postupně vracet. Jo, takže už jsme v téhle souvislosti, jako v obecního bydlení. Ano, obecně. Já se na to se přispívá skrz daně, nebo se na to přispívá teda jak? No, tak samozřejmě prostě to by se jako hradilo z nákladů státního rozpočtu, no samozřejmě. Ale ano, přesně tak z daní, ale jakoby... tak jsou daně z příjmu, jsou daně ze zisku a podobně. Jo, a zároveň teda ještě další věc, jakoby jeden třeba ze zdrojů, jak by se dali ty peníze navýšit jakoby z těch daní, no to je například právě to zdanění těch jakoby majitelů mnoha nemovitostí a spekulantů s nemovitostmi. Jo? Protože ty... A ještě, já jsem tady ještě chtěla zdůraznit, že v klasickém nájemním komerčním je prostě nějaký zisk, který prostě by nebyl v tom obecním tak akcentovaný. Nebo respektive to, co se získá víc, by šlo třeba na výstavbu dalších bytů. A zároveň prostě to obecní bydlení jako nebude nějaká černá díra, do které jenom padají peníze, ti lidé budou pořád platit nájem, ze kterého se to bude udržovat, opravovat a tak dále, ze kterého to půjde dál třeba i na další byty. Já se moc omlouvám, když to předtím nedávám moc úplně smysl takhle dohromady. Přiznám, že jsem přišel později, takže jako nechci vás to nežívat, když si říkám blbost, tak
spíš jenom, ono tam vidím strašně důležitý argument v té motivaci toho člověka, který mu to patří. Jo. Jestliže to patří té obci a ta jakoby dostává nějaký peníze na daních, aby se to nějak vyrovnalo, místo toho, aby se o ně musela zasloužit na tom trhu, když to řeknu takhle jako zprostě, tak nemá moc motivaci se snažit to zdokonalovat a posílat ty peníze zpátky tam, kde je to potřeba. Že? Zatímco ten člověk, který má konkurenty, že obci se navzájem moc nekonkurují. Těch jakoby nájemců, těch bytů, ty si konkurují víc, tak jakože mají mnohem větší motivaci to posílat tam, kde je to potřeba, kde to potom ten zákazník ocení víc a potom si ho zase zaplatí. Na rozdíl těch daní, kde to jako mají vyšší peníze. Jestli to nedává, jestli to dává smysl. Jestli do toho můžu vstoupit, takže třeba touhle logikou nájem, jako majitelům bytů se nejvíc vyplatí to posílat tam, že, kde je největší zisk. Což ale potom vede třeba k tomu, že byty vypadávají z trhu bytů, protože se transformují vlastně na hotely Airbnb, že jo. A to je prostě, to má jako strašně negativní výsledky. A tam to výsledky. Jako chci být trošku, teda trošku stát, že jo, to Airbnb, že jo, že prostě hotely mají nějaký vyšší daně než to Airbnb. Takže tam jako se přivývají ty peníze, takhle jako spíš z toho důvodu můžete stát nějak. To si myslím, že je jako diskutabilní, protože tam může být ten důvod ten, že jo, že vlastně ty jednotlivci jsou schopní reagovat flexibilněji na ty potřeby těch lidí. Jakože třeba lidi dneska nestojí o to, aby byli v hotelu, kde je prostě hotelová služba, ale prostě chtějí si to jako, chtějí, aby to nestálo moc peněz. Jo. A to si myslím, jako, že ty prostě máš vystavěný hotel, typu já nevím, internacionál, tak to jako nepředstavíš, že jo, jako na tu poptávku, která je vždycky jiná. Ale když to ty majitelé těch bytů to můžou udělat, že jo, protože prostě, no, takže jakoby to nemusí, jako to říkám, jako tohle je třeba vlastně efekt podle mě jako volného trhu, který má jako zásadně jako negativní dopady. Na koho ale teďka? No na ty lidi, jako na ty v tom městě, který tam potřebují bydlet, na ty obyvatele toho města, na který to vytlačuje z toho města vlastně jakoby do nějakých levnějších lokalit. No jo, ale ty lidi zase, když někam vycestují, tak ušetří na tom, že tam je to Airbnb, že? Takže se jim to zase vrátí. Ještě, jestli můžu do toho vstoupit k Airbnb, tak lidi, jako, kteří potom nebudou spořit každou kačku na nájmu, tak můžou vycestovat a být tam v Airbnb, to je jako moc fajn. Ale já tady vidím jako nějakou kazuistiku mezi tím, kolik je tady prostě bytů na Airbnb a jsou to opravdu jako tisíce a tisíce a další přibývají s tím, jak ohromně poskočily nájmy v Praze. Za poslední dva roky je to nějakých 40% a naše mzdy takhle rychle nerostou. A samozřejmě tím, že se stáhne prostě byt, kde by mohli bydlet lidé dlouhodobě ve prospěch hotelové služby, tak tím se ta nabídka bytů snižuje a tím pádem šplhají i ty ceny nahoru. A zároveň jako prostě je to nějaké rozšiřování tady toho průmyslu turistického do dříve rezidenčních čtvrtí. A lidé, kteří jezdí prostě na dovolenou, mají si trochu jiný režim než lidé, co pracují. Takže si myslím, že to úplně jako nedělá dobře i tady z tohohle. A opravdu jako místo jako Berlín prostě Airbnb zakázala pronajímání celých bytů a jde to k tomu taky směřuje. A opravdu tam vidím souvislost. A opravdu to není často tak, že nebo málo kdy už je to tak, že prostě někdo pronajme pokoj, kde nevyužívá, nebo pronajme pokoj, když jede na dovolenou. Jsou tady opravdu velké firmy, které vlastní desítky bytů nebo stovky. Stejně tak třeba v Londýně je to popsané, že většina lidí, kteří provozují Airbnb, prostě má velké bytové fondy. A zároveň prostě tím pádem jako tam utíkají peníze státu, protože to není jako standardní. No. A jakoby vlastně tady mluvíš jako o těch jakoby volnotržních mechanismech, který ale my jsme jakoby se snažili popsat, že oni vlastně jako selhávají v té naší situaci. Prostě je to tak, že jako spousta lidí buď je bez bydlení, nebo jsou v nějakým substandardním bydlení, spousta lidí má jako skutečně problém si to bydlení zajistit. Takže z toho důvodu my se snažíme jako promýšlet ty alternativy, jo? Jako třeba jste víc vy, já jsem spíš tak jako trošku napravo, ale v pořádku, jako rád se bavím jako s různýma lidma, teda doufám, že mě tam to nebudete mít tady neradit. Ale spíš, když se bavím s tady těma lidma, kteří mají tady argumenty, tak to na mě působí jako, tady tohle je selhání trhu a tak to prostě je, nebudem to dál studovat, prostě to tak je.
já jsem spíš skeptický k tomu, jestli to je fakt tím trhem, nebo jestli za třeba ty vysoké ceny těch nájmů, abych byl konkrétní, tak jestli za ně ve skutečnosti nemůže právě třeba velká státní regulace toho trhu s těma nebo... Já jsem o tady těch argumentech už mluvila jako předtím, no. Jo, samozřejmě, ale jakoby odvětví toho bydlení jako je potřeba regulovat jako něco jiného, je dobře, že je třeba dysfunkční prostě ten systém povolování staveb, takže to trvá strašně dlouho a je to celý jako netransparentní proces, to samozřejmě jako myslím souhlasíme, že je potřeba prostě, aby tohle to jako fungovalo. Ale jakoby ne tak, že si každý postaví, co chce, kde chce, ale aby to prostě jakoby fungovalo jako v rámci té prostě obce a komunity, jako nějaká třeba nová osoba, která tam jako přenese něco pozitivního, jo. A ne prostě jenom to, že se prostě ten developer na tom obohatí. A jako ono, jako... Dobře, ale to je prostě jako ta typická jakoby pravicová argumentace, že vlastně to není jako selhání trhu, ale selhání regulací. Tak já jsem schopná třeba připustit, že ten stát to jako do teďka nedělal dobře, jako vůbec ten stát do teďka nedělal dobře. Ale právě proto my mluvíme o tom, jak by to podle nás jako mělo být jako jinak a lépe. Ne, protože já bych vám přišel, že jo, z jiný bude úplně tady jako přednášku nepřijdeme. Přišel bych a řekl, a vy úplně prostě nevnímáte tu jednu skutečnost, že teď jsme se do toho dostali ne kvůli trhu, ale kvůli tomu státu, že jo, to bych vám řekl pravičák. A já tam, jako chybí mi tam prostě ta argumentace, který řekne, ne, za tady tohle, co prostě může trh, je to selhání trhu. Není to podle mě, to tam s tím nesouzním. Ale tak jestli chceš, tak můžeme se třeba o tom ještě bavit po konci přednášky. Jo, ale tak bych ještě dal přednost, dal bych ještě prostě jiným, ale můžeme se o tom povít potom. Tak je nějaký další příspěvek, je další otázka? No, já bych možná teda ještě navázal jednou, možná poslední otázkou na tu debatu. Vlastně, když si vezmeme vůbec ten sektor bytové výstavby, tak dá se tady vůbec mluvit o nějakém volném trhu, když je přeci zřejmé, že prostě bytová výstavba nebo vůbec developerská výstavba, tak to prostě je věc, která je bezprostředně spjatá s územním plánováním, že, s tvorbou územního plánu, takže to je přeci věc, která je, nebo od jak těživa prostě byla v moci jakoby veřejné, nebo patřilo to k věcem, nad který vždycky měla kontrolu nějaká státní moc. Tak jako jestli vůbec je jako relevantní mluvit o té bytové výstavbě jako o prostě o volném trhu. No, čili tak, abych to nekomu. Jako, já to říkám asi úplně jako jednoduše, že protože prostě, že bydlení není houska na krámě a prostě to zase jako jednou postaví a tak to se jí nastaví, to jakoby ovlivňuje opravdu jako podobu těch měst i jako životy lidí v tom městě. Jo, a je pravda, že samozřejmě jako, jo, prostě nějaký územní plán je věc, která jako vždycky musela být, takže jo, jako, že rozhodně vlastně to jako asi si úplně těžko lze představit, že by to bylo něco, co se ponechá jako jenom čistit těm volnotržním mechanismům. No. Já bych tomu ještě chtěla dodat, že bydlení je opravdu lidské právo, je to tak zakotveno v chartě OSN přímo a nepřímo také v České ústavě a tak se k tomu musí přistupovat a nemyslím si, že ty volnotržní mechanismy prostě by byly samospásné. Tak jestli teda už je to nějak, jakoby, už je, můžeš nějaká otázka klidně zaznít asi, ale ještě teda, jak nás můžete podpořit, tak teď v úterý v 6 hodin na večer už takhle v Unijazzu budeme mít schůzku iniciativy, která vlastně je ještě jako otevřená veřejná, takže kdybyste měli chuť přijít a zapojit se, nebo jenom prostě slyšet, co řešíme, tak vás všechny zvu. A ještě tady trošku zalobuju, že tady máme teda petici, takže pokud souzníte s naším pohledem na věc, tak budu ráda, když petici podepíšete. A pokud byste třeba ji sami chtěli šířit, tak si můžete stáhnout na našich stránkách. A ještě možná řeknu teda jednu věc, že takhle vás mám takhle jako prosby, tak my bychom právě rádi sbírali příběhy lidí, kterých se nějak dotkla vlastně ta nedostupnost bydlení. Takže když byste třeba měli takový příběh, který jste jako sami prožili, nebo někdo třeba z vašich blízkých, tak budeme rádi, když nám je napíšete a my je potom anonymně dáme na ty naše stránky, protože chceme mít nějaký jasně ty primární zdroje a kazuistiky, aby jsme mohli ukázat, jak to ovlivňuje lidské životy.
Já si taky dovolím malé reklamní okénko. Kdybyste se chtěli ještě něco více dozvědět o sdílených domech a o komunitním bydlení, určitě navštívte naše stránky, když se dáte do Google sdílené domy, tak vám vyjedeme jako první a na Facebooku jsme taky jako sdílené domy. Teď aktuálně žádnou veřejnou akci neplánujeme, měli jsme teď sérii promítání, ale určitě brzo něco zase bude, takže stay tuned. Dobře, tak já bych teda tuto přednášku tímto ukončil, ale ještě předtím bych vás rád pozval na zítřejší dvě přednášky, kdy od 11 hodin zítra se bude konat vlastně přednáška o Turecku, Rožavě a válce v Sýrii, a pak odpoledne od 2 hodin se bude konat přednáška s Ilonou Švihlíkovou na téma 10 let od finanční krize. Čili to bych vás rád pozval. A jinak dneska, teda, jak už říkala Martina, tak tady máme stolek, které máme nějaký materiály, máme tam tu petici, měli bychom tam mít kontakt list a další materiály. Jinak, kdybyste měli zájem o tu iniciativu za dostupné bydlení nebo iniciativu bydlečí, tak máme i svůj web, když tak zadostupnebydlení.cz, takže i tam se můžete podívat a zůstaňte s námi v kontaktu. Čili tím bych končil tuhle přednášku a děkuji za účast. Děkuji řečníkům.